Tak, já bych vás chtěla všechny pozdravit, přivítat tady ve Slaném. Pro ty, co se neznáme, jmenuji se Klára Bernát. Tady ve Slaném tenhle prostor můj, ve kterém se s některými vídáme na individuálních setkáních, přímých astropsychologických a karmicko-numerologických setkáních. A dneska jsme tady při jiné příležitosti. Chtěla bych tady tímto přivítat Janu Radovou, poděkovat vám všem za zájem a za podněty. Díky Zuzce, že to zorganizovala. Jana vlastně dlouho nebyla v éteru vidět. To byly vlastně ty dotazy, které chodily, že vlastně není vidět a jestli by se dalo něco uspořádat. Nedávno měla hezké video na klenoty života a na to konto tam vznikly nějaké dotazy. Takže pokud máte nějaké dotazy, budu ráda, když se to tady rozvine v diskuzi. A už nebudu zdržovat. Téma jsme dali žena a její vnitřní život. Vnitřní rodina. Vnitřní rodina. Výborně. A můžeme se otevřít čelokoliv. Takže děkuji. Takže já vás tady taky vítám, děkuji taky za vaši účast. Jak Klára řekla, vlastně bylo to nějakým způsobem iniciováno, aby třeba byly zodpovězeny nějaké dotazy, které se týkají toho, o čem se mluvila na Klenotách života, což je ta vnitřní rodina. Jinak já jsem trošku se stáhla vlastně do nějaký sama za sebe, do nějaké vnitřní práce, sama se sebou a do nějakého takového většího klidu a proto se moc se nezviditelňovala v tom veřejném prostoru, ale tady v tom prostoru jsme se scházeli celkem pravidelně a vlastně jsme tady spolu jak sdíleli, tak i dělali nějakou bioenergetickou práci a je to vlastně něco, v čem já vidím jako mnohem větší smysl dneska se stýkat a scházet a vlastně sdílet opravdu jako těma tělama, být v té energii jako nás. Já se přiznám, že mě úplně ten online svět něčemu moc velkým nenaplňuje a neuspokojuje a i když vím, že to teď je velký boom, tak já prostě vás ráda vidím, ráda vás takhle jako cítím, když myšleno samozřejmě energeticky a ráda vlastně opravdu, myslím si, že žijeme v době, kdy je potřeba vést dialog a ne jako vlastně, že ta doba jako toho mentoringu, jo, že tady nějaký jeden něco takhle povídá a ty druhý tak jako koukají a já to vlastně dělala už dlouho a přestalo mi to trochu dávat smysl, protože jsem měla pocit, že ty lidi to stejně nějak moc do těch svých životů nakonec neaplikujou a že jsou to spíš takové jako odpočinkové záležitosti, si někoho poslechnout, pokejvat si a vlastně si to dál dělat po svém. Takže mi přijde, že takovýto setkání, ten dialog, to propojení se vzájemný, to vzájemné jako pochopení a opravdu i ta naše energie vlastně vzájemně spolupracuje, jo? Protože ty naše duše se opravdu tady nějak jako, oni si spolu vlastně povídají, i když si nepovídáme. Jednoduše já v tomhle vidím větší smysl, než v tom vlastně takovým prázdným povídáním do počítače, když je to v online světě. Tak pro mě, když já tam mluvím, tak je to prázdný, protože já tam nemám ty tváře, na které se můžu dívat a lidi, kterým se můžu podívat do očí. Takže jsem vlastně byla ráda, že Klárka mi řekla, hele, pojď to takhle jako zkusit, zrealizovat zase tuto nějakou formu. Tak se mi to líbí, navíc říkám, se tady scházím už několik let, takže je to tady pro mě takový domovský zázemí a cítím se tady moc dobře, mám ten prostor moc ráda. To téma jsme dali žena a vnitřní rodina. Já teda bych klidně mohla, v podstatě by tam nemuselo být to žena a vnitřní rodina, ale protože jsem už 10 let se soustředila na práci s ženama, tak to tak jako generuje. Ale vlastně dneska cítím, že už klidně by se to dalo rozšířit na všechny bytosti, nejenom na ženské bytosti. Protože klíčová je pro mě ta vnitřní rodina. Jo, pochopila jsem za těch 10 let, kdy jsem pracovala s ženama intenzivně, že
že, nebo vlastně ani ne během té práce, ale máme tady za sebou ty 3 roky velký silný transformace, jak všichni víte, ta doba covidu a tak dále a to, co všechno se kolem nás děje, je silně transformační. A já jako jsem vlastně přesvědčená dneska už opravdu bytostně, že pokud se neobrátíme do svého nitra a nezačneme pracovat jako zevnitř a budeme pořád hledat jenom venku nějaký věci, o který se opřeme, nebo kterých si myslíme, že když změníme, tak se něco změní a tak dále, tak jakože to vlastně přestává platit. Jo? Že všichni dneska koukají ven a něco se snaží venku dělat. A jak ta společnost dneska vypadá, tak je jasným důkazem, že to nefunguje. Jo? Že vlastně v tom vnějším světě se toho vlastně, co se týká našich vlastních životů, už mnoho udělat nedá a že bychom měli opravdu obrátit ten fokus dovnitř. Taky se říká, že z té 3D reality jdeme do 4D reality a že ten 4. rozměr je právě dovnitř. Jo, to je dovnitř rozměr. A ta vnitřní rodina tam prostě žije v tom našem nitru a nějakým způsobem náš život nesmírně ovlivňuje úplně vlastně stejným způsobem jako ta vnější rodina. Takže já vlastně bych chtěla mluvit o té vnitřní rodině a o tom, jak to teda na nás působí, nebo jaký to má na nás vliv na naše životy. A samozřejmě, protože jsme tady všechny ženy, tak v souvislosti teda s tím ženským životem, protože to má zase trošku tak jako v normální rodině má žena nějakou jinou jako funkci nebo roli než muž, tak vlastně i my se vztahujeme k té vnitřní rodině ženský, nikoli mužský. Takže to je asi na úvod, jako co tak jako jsem si říkala, že na co bychom se tady čemu bychom se mohli podívat na zoubek. Tak já jenom se zeptám, jestli je to pro vás jako v pořádku, aby jsme otevřeli takovýhle téma, jestli je to, co jste tak nějak aspoň trochu si představili, že by tady mohlo být otevřeno. Jo? Jo. Nemáme očekávání. Takže já bych tak jako nejdřív jako načrtla jenom, co si myslím, že je ta vnitřní rodina. A pak bych přece jenom si troufla dát trošičku prostor vašim otázkám, jak to na vás vlastně působí, protože já jsem vlastně už asi 4 roky jezdila po celé republice a dělala jsem na to takový jako celodenní přednášky na to téma té vnitřní rodiny. A vždycky tam bylo jako spoustu dotazů a vlastně většinou tam byla nějaká zpětná vazba, že je to vlastně hluboký a takový jako hodně komplexní a hodně složitý na pochopení, protože dosud jsme žili, nebo většina těch žen, se kterými jsem se potkávala v nějakém osobním rozvoji, tak většinou zažili nějaký takovýto, a vy určitě to znáte také, já z vlastní cesty taky, takový to jednokoncepční, takovou tu jedno, jo, půjdeme tímhle směrem a na konci dojdeme k tomu osvícení, jo, a pak jste zase přišli jinam, nebo jasně se to tak dělo, a tam mi řekli, ne, půjdeme tímhle směrem a tam na tom konci dojdeme k tomu osvícení, jo, a takhle jsem já osobně obešla několik těch různých učení a vlastně mi to bylo takový hodně divný, že vždycky jsem viděla, že něco v tom je zajímavého, ale nějak mi nikdy jako nesedělo, že zrovna jedině tahle cesta a žádná jiná by měla vést k tomu něčemu teda na konci, že teda už to bude všechno úplně krásně růžový. To mi vždycky nějak jako nesedělo, vždycky, když jsem se rozhlídla kolem sebe a viděla jsem pestrost vlastně toho života, tak jsem si říkala, to přece není možný, aby to bylo takhle jednostranné. A protože jsem se to učila hodně, tak jsem potom složila do takového základního tvaru vlastně těch několik učení. A to je učení o ženské energii, například tantra, ale taky to není jako jediná věc, že jo. Učení o té mužské energii, učení všichni určitě dneska bez pochyby znají jakýkoliv věci kolem zraněného dítěte, to je jako dneska velký hit.
Jo, a takže jsem to poskládala do takového formátu, kterýmu říkám teda vnitřní rodina a je to, že tam je nějaká vnitřní žena, vnitřní muž, vnitřní dítě. To asi není nic překvapivého, jo, ale to, co možná překvapivý je, že znáte to, když jste někam přišli se svýma problémama do nějakého osobnostního rozvoje a oni vám řekli, musíš být ve svém středu, musíš být sám sebou. To určitě je taková jako zprofanovaná věta, kterou si dovíte určitě úplně všude. Jo? Je to tak? Někdo, kdo to ještě neslyšel, jo, tuhle radu. Když někdo tuhle radu řekl, tak a běž do toho nitra a buď sama sebou a buď ve svém středu, tak a já jsem do toho nitra šla, tak jsem zjistila, že kdo to být sama sebou a ten střed dost často mění formu a polohu. Jo? A přitom já jsem neměla pocit, že ta jiná poloha toho mýho vnitřního nastavení bych nebyla já. Jo? Takže z toho jsem nějak došla k závěru, že těch kvalit, které tam jsou v tom mém středu já, je několik. A určitě ještě mnohem víc, než je ta vnitřní rodina, než je ta svatá trojice muži, žena, dítě. Ale rozhodně muži, žena, dítě má každý. Jo? Někdo může mít ještě šamana, někdo může mít, já nevím, krále, někdo může mít archetyp děvka třeba. Ale to nemusí mít všichni. Jo? Ale rozhodně každý má ženu, muže a dítě. Takže to se týká jako nás úplně všech a proto se o tom úplně všichni můžeme bavit. Že já jsem vevnitř teda 3krát, jo? Já jsem tam jednou za ženskou, jednou za chlapa a jednou za to dítě. A to už je docela dost jako, to už normálně by už se řeklo, to je skoro schizofrenie, že jo? A navíc, kde je teda ten střed, když jsou 3, takže to není úplně jako vystředěný ty 3, že jo? To je prostě, střed je jeden. Takže tady už to trošku jako pokulhává, nebo takhle, ta moje teorie trošku se odchyluje od té jednoty toho bytí, toho ve svém středu a tak dále. Samozřejmě absolutně nechci popírat, že v tom středu, a to asi je myšleno, když se o tom mluví a mluví se o tom ve vysokých jako duchovních učeních, že v tom středu je duch. V tom duchu jsme opravdu jako jednota. Jo, to chraň Pánbu, že bych se nějak snažila tohle napadnout. Nicméně ten duch jako takovej opravdu pochází z nehmotného světa. Jo? A v nás jakoby je zasazen do té hmoty. Samotná hmota sama o sobě už je dualita, čili to už máme 2 rozměry, plus a minus, jo. Takže už tím, že je vlastně vsazen do té hmoty, tak už se tak jako začíná jako dvojit, ale přeci jenom protože ještě nad tím, tak už jsme u toho troje, jo. Takže tam ten duch, který vlastně nějakým způsobem v té hmotě se dotýká té duality. A protože my jsme lidi a jsme z hmotného těla a jsme v té hmotě, tak ta jednota, o který se tak jako hodně v těch duchovních sférách mluví, se týká toho stavu, když nejsme v tom hmotném těle. Když nejsme v tom hmotném těle. Třeba při meditaci. Vůbec není problém, a já to třeba taky používám, se sama sebe dostat do nějakého stavu, kdy skutečně zapomenu na to svoje tělo, ale musím se teda dostat do nějakého stavu, kdy to tělo jako nepoužívám, jo? Kdy si dám nějakou takovou jako pozici, kdy tělo takzvaně vypínám, a pak já můžu skutečně jako si, kdo to umí, není to zas tak moc těžký, prostě skrze nějaké dechové cvičení, někde jako opustit to tělo a tak jako se pohybovat v tom duchu, a tam samozřejmě chraň Pánbu je jednota, to vůbec o tom žádná. Jenomže my ženy, na rozdíl od mužů, si tohle tak úplně nemůžeme dovolit, když máme třeba děti, jo, tak ono se vám jako špatně tak jako medituje, opouští tělo a chodí do jednoty, když vám prostě řvou za zády děti, které mají hlad a zlobějí a já nevím, něco potřeba a tak dále. Proto nám to tak úplně nejde a proto si myslím, že to je
opravdu, že to je to, čemu se říká duchovní cesta v tomto slova smyslu, je trochu podmíněná tím, jako nežitím v tom těle. Jo? Když byste se o tom bavili s někým, kdo opravdu se hodně věnuje meditacím a hodně věnuje tomu druhu duchovní práce, tak ten člověk vám potvrdí, že ho jako fyzický svět trošku přestává zajímat. Jo? Že vlastně jako tak úplně nezáleží na tom, jako co a jak se v tom světě děje. Jo? To je skvělý, ale zase to naráží na to, co my ženy známe, že těžko teda můžeme, pokud máme rodinu, děti a tak dále, tak těžko můžeme jako se nezajímat o svoje děti a o svoje partnery a tak dále. Že to prostě k té ženské energii tak úplně nejde vlastně být vyzenovaná a říkat, jo, děti, milujme se a jíst nepotřebujeme. Jo. Krásný film Oranžové léto, který o tom jako hodně krásně na to vlastně naráží, jak jsou ty děti v této jako energii, té duchovní lásky vlastně zoufalé nešťastný, protože necítí nějakou lidskou blízkost. Jo. Takže vnitřní rodina. Takže když prostě žijeme lidský život jako takovej, a my ženy ho máme k němu jakoby trošku blíž než ty muži mají blíž k té virtuální realitě, ať už jakýkoliv, ať už duchovní, anebo prostě klidně tý materiální, dneska ten svět počítačů a tak dále. Když žijeme ten život jako takovej, tak vlastně máme ten střed jako pohyblivý. Jo? A vlastně pohybujeme se v takovém kruhu, já si to představuji jako takový kruh, kde vlastně střídáme ty role toho žena, muž, dítě, jo? Nebo role, to je blbě řečený, tu energii, jo? Kdy vlastně vstupujeme do těch energií, nezůstáváme trvale v té jednotě a lásce, ale vstupujeme do těch energií a čili se ten střed vlastně tak jako pohybuje v tom kruhu, po tom kole a proměňuje se. Jo? A tahle doba, která končí, já teda se domnívám, že končí, doba, že končí jeden velký cyklus a že prostě začínáme nějaký nový cyklus, je to na tisíciletí, takže se bavíme o stovkách let, takže zítra to asi neuvidíme, ale myslím si, že končí. A tak končí doba toho systému pyramidálního, nebo i toho yangového, toho lineárního, patriarchálního, tak jak to slovo je, kdy se to pohybovalo spíše v intencích těch mužských energií, to znamená jako výkon dopředu a jedním směrem. To je prostě, mužská energie je jako dopředu jedním směrem a pěkně pořádně jako invazivně s výkonem. Jo? A za mě je to moc v pořádku, protože díky tomu, i když jsme my vždycky, když je to lidstvo na konci toho věku, jak se to jako už drolí, tak máme jako pocit, že to je jako rozdrolený a že se to nedá používat. Ale já jsem si úplně jistá, že ta mužská energie, která byla dominantní, že nám vytvořila ten svět, ve kterém žijeme a mně se ten svět teda moc líbí. Jo? Je to trošku přetažený, je to trošku jako předimenzovaný, ale to je tím, že jsme na tom konci. Jo? Myslím si, že to je tím, že jsme na tom konci a na konci je vždycky všechno trochu předimenzovaný. Jo? Takže právě jsme tady vyzvaní k tomu, abychom to opustili a začíná ten ženský princip nastupovat, nebo možná taky jako spíš doplňovat ten mužský princip, protože teď byl ten mužský princip hodně moc tam z té ženské strany moc velkou jako podporu neměl a i kdyby chtěla ta žena, tak moc tam nechtěl to mít. Ale teď se to celý pravděpodobně začne doplňovat symbolickým nějakým jako, jo, tohle to lineární, to pyramidální prostě opustí, ono naučí, mělo by se to naučit spolupracovat s tím kruhovým. Jo? A to kruhový je žena, kruh je žena, jo? Kruhový je žena a taky to kruhový je symbolický, jo? Se tomu říká symbol, protože tohle je jako, že to hodíte dopředu a ten symbol, že ten balon vlastně takhle jako lítá do kruhu, jo?
Jak víte, duchovní růst jako takovej je spirála. Doufám, že to jste někdy taky zaznamenali, že duchovní růst jako takový je spirála nebo duchovní prostě, růst. A spirála není nic jiného, než že se ta linearita spojí s tím kruhem. A když se linearita spojí s tím kruhem, tak se vždycky jako objede ten kruh a na konci je to o ten stupínek vejš a zase se objede ten kruh a na konci je to o stupínek vejš. Proč? Protože ta linearita uprostřed toho to tlačí jako dopředu, nahoru, jo, ty kruhy. Jo, takže z toho vzniká spirála. V momentě, kdyby to bylo jenom ženský, tak to bude furt v kruhu, tak jsme v té jeskyni dneska, tady nejsme tady u Klárky v prostoru, ale jsme prostě v jeskyni a furt to povídáme si v jeskyni, protože ženě by ta jeskyně stačila, ona by tam měla toho svého chlapa, ty svoje děti, pečovala by o ten oheň a všechno by bylo krásné. Pro ní by to bylo OK. Jo, schodila by sbírat ty bobule, byla by v teple, a pro ní by to bylo OK. Ale ten chlap vlastně se trochu nudil a furt říkal, pojďme vymyslet něco trošku lepšího a tak. A tím jako tam dával ten posun nahoru a tím vlastně z toho kruhu se stala ta spirála. Když by to bylo jenom mužský a letělo by to jenom nahoru, tak se s tím stane to, co teďko trošku zažíváme, že vlastně to všechno okolo, čili to všechno, co je okolo v tom kruhu, vlastně je nezajímavý a předurčený k zániku, protože to překáží tomu rychlému, jako to naše rostoucí HDP dneska. Ten život vlastně brzdí ten růst, jako, jo, to my musíme letět jak ta raketa někam, že jo, a tam někam a teď ještě dál někam a tady, co je tady, to nás brzdí přesně, takže to je, kdyby to bylo jenom na Yangu, jenom na tom mužském principu, ale z vyššího principu, z boží vůle to takhle není. Ta spolupráce vždycky jako musí nastat a když se to, nedej bože, předimenzuje, tak se stane to, co zažíváme, že ten svět se rozdrolí, rozpadne a vlastně budeme všichni tlačení zase do toho, jako srovnat to, aby ty dvě síly byly v rovnováze, aby opravdu to šlo nahoru a do té spirály, jo? Aby se to netočilo v kruhu nebo neletělo jenom nahoru. Takže to je takové jako základní, k čemu my se vracíme a proto já jsem tu vnitřní rodinu zarámovala do kruhu, kdy vlastně mám tam takový obraz, kdy v tom kruhu, který je rozdělený na nějakým tím rovnoramenným křížem, který je, jak víte, úplně nejzákladnější vlastně posvátný a duchovní symbol na planetě Zemi. No, protože to jsou ty 4 světové strany a tak dále, možná znáte ze šamanismu nebo něco. A tam jsem vlastně zasadila ty jednotlivý členy té rodiny. Jo? Můžete se zeptat, jak je to možný, protože najednou máme ten kruh rozdělený na 4 díly a já jsem mluvila o třech vlastně členech rodiny, žena, muž a dítě. Já to dítě ještě jsem si dovolila rozdělit na 2 různé kvality, protože za mě prostě jednoznačně existují 2 různé kvality našeho vnitřního dítěte. Jedna kvalita je to, o kterém mluvil Carl Gustav Jung, a to je to božské dítě, a to je to, co bychom asi mohli říct, že je ta duše, to je to čisté světlo, to je ten čistý potenciál, to je to, co se opravdu rodí do toho těla, ta jiskra božská, která přichází do toho těla, která, pokud je pro vás přijatelný koncept té duše, která putuje tím prostorem inkarnacema, tak která vlastně sbírá ty zkušenosti ve svých vlastně v minulých životech. Ono taky, ten koncept těch minulých životů je taky takový jako podle mě ne úplně srozumitelný, ale já si prostě myslím, že tady to světlo přijde, nazbírá zkušenosti, vrátí se do zdroje, zaintegruje to a zase další jiskra padá, jako jo, že vlastně ty minulý životy jsou spíš takový jako pro pochopení pro lidský mozek, protože my si neumíme představit tu bezčasovost, ale myslím si, že je to bezčasový, jo, že je to opravdu jako informační pole prostě. Velký zdroj, malý, ta božská jiskra, jo, a vlastně se to takhle jako... Takže ta božská jiskra, to je to božské dítě a to je to, když
porodíte si svoje dítě, doufám, že jsou tady ženy, které mají děti a zažili to a vlastně sotva z vás vyleze, podíváte se mu do očí, čili to dítě ještě nestihlo za ty první 3 minuty ještě vůbec nic na tomhle světě a vy už vidíte tu bytost v těch očích, že tam prostě je někdo, jo? Že tam není jako zvířátko bezduchý, který teď mu teda řekne, tam vidíte, že se na vás dívá. Já, co jsem měla možnost se někdy podívat do očí novorozence, tak jsem vlastně se až jako styděla za svoji jako nevědomost. Jo? Já jsem opravdu měla pocit, že se na mě dívá jako něco neuvěřitelně moudrýho a tak mě jako skenuje. Říká si, ježiši, co tam jsem to jako přišel. Jako, jo? Takže nevím, jestli jste to někdo zažili, ale já jo a myslím si, že jsou vlastně, že tam ještě opravdu, když se fakt můžete podívat na čerstvého novorozence, tak ještě tam ten kontakt s tím Bohem můžete jako zacítit jako na chviličku, než se z něj začne stávat z toho dítěte ten člověk. Jo? Takže to máme jednu kategorii toho dítěte, to je to božské dítě, nezatížený vlastně tou lidskou osobností, kterou teprve dostane. A pak je ta druhá půlka toho vnitřního dítěte a to je to, čemu se teď tak hojně říká zraněné dítě. A vlastně s tím jsme se jako teď úplně, protože to všichni vlastně řešíme, to zraněné dítě řešíme všichni. To zraněné dítě vzniká právě tím, že jsme se jako, že máme tak křehoučké tělo, že dřív nebo později k nějakému zranění musí dojít. Takže není možný, aby někdo v sobě nenesl energii zraněného dítěte. Není to prostě možné. I zase z hlediska těch inkarnací, jestliže teď máte úplně dokonalé dětství, kdy vám nebylo za celé dětství prostě stébelko přes cestu dáno, tak jste určitě něco zažili v minulých životech v tom dětství. Jo. Spousta smrtí tam bylo prostě u dětí a tak dále. Takže proto já to rozděluju na nějaké 4 kvality. Jedna je mužská, druhá je ženská, jedna je teda božský dítě, což je ten čistý světlo, čistý potenciál, všichni ho rozhodně v sobě neseme. A pak je ta kategorie zraněné dítě, anebo taky se tomu dá říct taky takový hodně používaný slovo stín. Jo, je to stín, protože to světlo vlastně se vtělilo do těla a tělo je vlastně jako uvnitř vašeho těla je tma, takže to světlo je bez stínu. Jo? Takže to dítě má 2 kvality světlo a stín, svoji světelnou a svoji stínovou část. V této době je hodně oslavovaná ten potenciál, ten božský potenciál, celý ten český ezorybníček se zabývá především tím potenciálem. Já jsem došla k závěru, že můžete mít potenciál úplně jaký chcete, prostě zázračný klidně, pokud nedokážete nějakým způsobem integrovat to světlo do té stinné stránky, do toho vlastně obalu, do kterého jste se zrodili, do své osobnosti, do své tělesnosti, protože to tělo máme zděděný všichni ze zvířecí říše a je plný pudů a plný té zvířecí paměti, jo, která je příroda na nás. Lidi, kteří dneska žijeme v totální civilizaci a vůbec nemáme ponětí, co příroda je, protože například takovej les smrkovej není příroda, ale plantáž. Jo, to je plantáž smrkového dřeva na užitek, to není příroda. Jo, takže, ale my si jako myslíme, že je to příroda, takže my máme to trošku pomátený v hlavě. Takže máme tu přírodu zromantizovanou, protože už nám tam nežijou ty medvědi a ty vlci a takový ty jako jo, takže tam chodíme jako si na louku mezi kytičky. Ale pravdou je, že v přírodě jde o 3 věci. O žrádlo, o sex a o přežití. Jo? To jsou 3 klíčové jako energie, které hejbou celou přírodu. Jako nic jiného se tam neděje, než jeden druhýho vraždí, jeden druhýho nějakým způsobem sexuálně atakuje a vlastně všichni se snaží, i ten rod a celá jeho se snaží, aby přežila nějaká smečka nebo něco, jo? To je prostě naprosto na prvním místě. A to máme zděděný v tělech. Takže ať se nám to líbí nebo ne, lidi to neradi slyšejí,
ale nám všem jde primárně o žádlovou sex a o přežití. Jo? A bohužel teda až sekundárně, protože to není tak palčivý, nám jde o ten duchovní růst. Jo? A jestliže v sobě cítíme nějaký potenciál, já jsem si toho teda všimla v současné době, se to hojně tady, jak je to v těch pelíškách, rozšířil se nám tady takový nešvar, že pokud cítím svůj potenciál skrytý tady v tom zvířátkovském těle, který má ty 3 základní jako priority, tak vlastně koukám především na to, jak bych na něm vydělala nějaký prachy. Jo, jako, že teda něco jako trošku mám od Pána Boha, tak šup, pojďme to nějak jako skultivovat a zpeněžit, jako jo. Což asi úplně není záměr toho božství, aby jsme tady kvůli tomu byli, ale ten záměr je opravdu náš duchovní růst. Takže překonat ty pudy v sobě a dostat se k tomu, abych já jako kvůli sobě sama rostla duchovně, ne kvůli světu, ale kvůli sobě, abych já vlastně se vyvíjela jako lidská bytost, opravdu k lidský bytosti z toho zvířátka. Tak jsem si všimla, že to zas tak úplně nikoho moc jako nebere, jo? Že by nějak jako mu to přišlo, jako, že to je dobrá náplň života, většinou to, prostě jsem si všimla, že se to tak moc jako neděje. Takže ta vnitřní rodina, abych to nějak jako trošku scelila a uzavřela, takže máme tam ten stín, kus toho zvířátka, máme tam ten mužský potenciál, máme tam mužskou a ženskou energii. Mužská energie je především otázka myšlení, ženská energie je především otázka cítění. Jo? Když se budeme bavit o těchto z těch 2 kvalitách z hlediska duchovního rozměru, tak myšlení neznamená, že to, co mi řekli ve škole, tak já jako to používám k tomu, jak bych vám to řekla obrazně, že mě naučili ve škole skládat nějakou mozaiku tohoto světa a já říkám myšlení tomu, že celý zbytek života pořád stejně skládám tu mozaiku, tak jak mě naučili v té škole. Jo, pořád mám jedny pucle, vždycky jako rozházím, jo? Pak je skládám několik let a pak jsem úžasná, že jsem zase složila ten samý obrázek, jo? A říkám tomu myšlení, protože jsem zase znova zopakovala všechny ty pochody myšlenkový, které vedou k tomu, že tady tu pucličku dám doprava, tady tu pucličku dám doleva, jo? Pak je nám 60-70 let a jsme strašně překvapení, že jsme úplně stejný jako na začátku života, že prostě, že ten obraz na sobě, prostě nenaleznete na něm jedinou změnu. Tak prostě nás to není myšlení, jo? To je, já nevím, co to je, co? Tak, možná nějaký, jo? Myšlení je, že já ten nástroj, který mám v hlavě, otevřu jako takovou antény do nebe a stahuju informace z vesmírného internetu. Většinou jsou to informace, které neznám a opravdu jako se mi zavařuje mozek nad tím, jak to mám integrovat do tohoto hmotného světa. Tak to je skutečné myšlení. Jo? A tam, protože pokud se dostanete do nebeského internetu a máte nějakou novou informaci, vám třeba 50, a máte ji zaintegrovat do tohoto světa, tak jste znova za blbečka, protože znova jste začátečník, znova nevíte nic, znova se musíte strapňovat, že máte nějakou úžasnou myšlenku, kterou vůbec nevíte, jak zasadit do hmoty. Jo? A to se fakt jako nikomu nechce. Jo? Všichni chceme jako spíš chodit po světě a říkat, podívejte, 50. složený pucle, už mnohem rychlejší, jako, jo? Už jsem to zvládla jako za půl dne. Takže to je myšlení, napojení svého mozku vlastně nahoru do nebe. Cítění cítění není takový, to jo, to znám, to už jsem zažila, tohleto. Jo, tak s takovýmhle chlapem už jsem se potkala a přesně tohle to dělal a to já moc dobře vím, jako co zase bude, jo. Takže to já do toho já nejdu, jako, jo, to žádný takovýhle vztah prostě. To znám. Takhle jsem se přesně cítila s tím minulým, jako jo, to.
Takže to je, chápete to, že to jsme zpátky u těch puclí, akorát v oblasti cítění. Jo? Znova vlastně skládám stejný puclový obrázek, akorát ne s myšlenkama, ale s citama. A světe div se, tady to my ženy známe kapičku líp, on nám vychází furt stejný obrázek, že jo? My máme furt stejného chlapa, i když na začátku vypadal úplně jinak a vykazoval jako úplně, tak jo, takže to je to cítění. Ve skutečnosti tak jako myšlení je napojit orgán mozek na centrální počítač vesmíru, tak cítění je napojit vlastně oblast břicha především, protože to je ta druhá čakra, a oblast břicha především, nebo možná i pánve, nebo určitě pánve, na planetu Zemi. Jo? Takže napojit svoje tělo, ale dejme tomu, že můžeme střed té tělesné síly do té pánve zasadit někam, prostě tam mezi pánev a břicho. Takže tam můžeme mít nějaký centrum, aby jsme to víc jako definovali jako konkrétní, jak ten mozek. A tady ta část se napojí na planetu Zemi a vlastně odtamtud čerpá informace, co vlastně je pro mě dobrý a co ne. Protože zcela logicky, jestliže mi bylo 10 a rodiče nebo otec mě byl a já jsem cítila, že to jako není v pořádku a že mi to dělá špatně, tak mi bylo těch 10 a ta situace byla třeba neřešitelná, protože prostě co jsem měla dělat, jo? On byl silnější, větší, tak dále. Ta jsem na něm závislá, protože žiju s ním v domácnosti a tak dále. Takže to cítím správně a velmi správně cítím, když je mi 10, že s tím nic nenadělám. Že pokud já se seberu a půjdu prostě na ulici žít jako bezdomovec, takže v 10 tam asi nepřežiju. A když bych to i udělala, protože jsou děti, které to i udělají, tak tam vlastně skončím na té ulici úplně stejně jako s tím otcem. Jo? Takže řešení to jako není. Čili cítím velmi správně mě planeta Země, moje pocity říkají, zůstaň tam a vydrž to. Jo? Ale pokud je mi 20, 30, 40, 50 a mlátí mě můj muž, ideálně alkoholik, protože zase si nemůžu představit, že nějaký vyzrálý muž by mě byl, jo? Takže nějaký takovej jako neúplně vyzrálej muž mě fyzicky napadá, tak moje cítění mi říká vypadni, natáhni mu prostě jednu mezi oči a vypadni, jo? Tady nemáš co dělat. Ale to já už jako neposlouchám, protože já opakuju ty pucle, jako tenkrát to musela vydržet, tak to taky vydrž, ne? Teď znáš ty pucle, přeci jsme to skládali tolikrát, tak už snad už to víš, ne? Takže rozumíte, a já musím používat to cítění, protože to cítění v těch 10 je úplně jiný než ve 30, v 50. A ono je ještě zase úplně jiný ve 30 než 50, jo? Tam zase úplně takže protože zase, když mám nějaký, no to je jedno, prostě je to cítění je proměnlivý zrovna tak jako to myšlení, jo? Takže to mužství a ženství v té vnitřní rodině je, to ženství je napojený na Gáju, na planetu Zemi, to mužství je napojený na to, i moje, ne jako muž a žena, ale ta moje vnitřní kvalita. To dítě si nese od narození ten potenciál, to božské dítě a to zraněné dítě se vlastně učí žít v tom těle a učí se přijímat tu bolest, kterou to tělo vlastně sebou přináší. Jo? Takže to máme nějaké 4 kvality, které jednoznačně se týkají nás všech a jednoznačně je v sobě všichni neseme. Souhlasíte se mnou? Mm-hmm. A jestliže já mám v sobě 4 naprosto různorodé kvality, tak ty kvality reagují podle toho, co se jako v tom právě teprve teďko mě zajímá ten vnější svět. Jo? Něco se děje ve vnějším světě a já na to odpovídám nějakou vnitřní kvalitou. Jo? Takže teďko vstupuje do hry s vnějším světem vnitřní žena, teďko vstupuje do hry s vnějším světem vnitřní muž, teďko vnitřní dítě. Já jsem si pro sebe nazvala to vnitřní dítě, jako jsem dala termín oběť, to zraněné dítě, jo? Takže máme tam potenciál a oběť. Muž, žena, potenciál a oběť. Jo?
Takže podle toho, co se děje ve vnitřním světě, já mám bejt někdo z nich. Já mám být buď muž, nebo žena, nebo oběť, klidně můžu být i oběť, jo? Nebo umělec právě, kreativec, to je ten potenciál. To už máte čtyři lidi, čtyři jako bytosti ve vás. A to, co je úplně nejstrašnější na tomhletom mým pojednání nebo na té mojí vizi, té vnitřní rodiny je, že tyhle 4 vaše vnitřní bytosti mají naprosto rozdílné názory. A úplně stejně, jako se hádají lidi ve vaší vnější rodině, se hádají tyhle vaše 4 vnitřní bytosti. Jo? Takže začneme tím zraněným dítětem. To vnitřní zraněné dítě, ta oběť říká, na této planetě je nebezpečný úplně všechno. Všechno. Jo? Všechno. Proč? Jednoduchá odpověď, protože zde je smrt. Tady prostě uděláte chybu a jste mrtví. Jo? Smrt je hrozná věc. Já jsem jako tady lidská bytost, já mám to tělíčko, to na tom mi nejvíc záleží, na tom mém tělíčku. A já musím dávat pozor, abych nezemřel. Takže já říkám, všechno je tady nebezpečný. Bylo by jako ideální, kdyby jsme vůbec neopouštěli dům. Jo? Pojďme si tady udělat takhle bezpečnou bublinu a tady budeme žít a vůbec nebudeme opouštět a bude krásný život. Budeme skládat furt ty pucle do kolečka a plácat se po rameni, jak jsme šikovní, že už jsme je zase složili dobře. Jo? Tak to je jedna část, která vám tvrdí tohle a tvrdí to pořád a nikdy to tvrdit nepřestane, protože to k ní patří. Patří k ní ochraň tělo za každou cenu, jo? Protože bez těla zase ten život tady úplně tam nepůjde, jako bez těla se nedá dělat tady ten život, jo? Druhá část je ten kreativec, to je to božský dítě, který říká, tak, a jsem tady, a teď tady prostě, teď jim to ukážu, teď já tady udělám všechno a vůbec nic mě neomezuje a tělo mě vůbec nezajímá, a nikdo mě vlastně nezajímá, já prostě tady jdu s tím božským úkolem a teď já tady budu prostě malovat, nebo já ne. A máte to takový, to vidíte to u těch 3letých dětí, že proto my mámy musíme hlídat, protože když opravdu v nich ten život je v pořádku, tak furt někde lítají a z ničeho skáčou a prostě něco sežerou a vůbec je jim úplně jedno, jako jestli přežijou nebo nepřežijou, proto jsme nad nimi mami, protože oni se narodili do toho světa a teď jako to chtějí všechno jako vidět a poznat a běhat a lítat a zjišťovat a tohle a prostě trvat a takhle. Takže to je ten ještě nerozvinutý, ale ten potenciál, který prostě naprosto neřeší. Umřu, neumřu, pak to máte i u dospělých, že jo, prostě nezájem, jako já tady chci prostě vlastně aplikovat to božství do toho světa za jakoukoliv cenu, jo. Občas tohle můžete třeba právě vidět u těch schizofreniků, kdy se ten potenciál hodně jako rozbují, a ten schizofrenik vlastně není schopný vidět už vůbec ten normální svět a vidí jenom ten svět těch, protože já nepochybuji o tom, že ten svět jako je reálný, ale jenom v energetickém poli, jo, se kterým on je v komunikaci. Prostě jenom vysadil ten svět hmotný se svého života. Takže to máme potenciál a oběť, pak tam máme mužskou energii, která říká, já chci objevovat a pronikat. Jo, to je prostě objevovat a pronikat. To mě zajímá. Jo, já jsem ten paprsek světla, protože on je jako kdyby zástupce toho ducha, jsem to světlo, který teď chce do něčeho vrazit. Jo. První, co ho napadne, do ženy, že jo, za mladá, takže proto tak jako ta jejich sexualita, pokud je zdravá, je velmi invazivní a vlastně to jako chci do té ženy proniknout, do toho jejího nitra, do té temnoty a tam chci tu ženu poznat. Ale pak se to projeví jako, že vlastně mnohem víc prozkoumávat přírodu, že jo, většina těch vědců jsou muži, ne, že by nebyly ženy, ale většinou je to ten muž, který ho jako tak tlačí jako zjistit, jak ty věci jsou, jo, ta žena se spíš v určitém období spíš soustředí na tu rodinu, na ty vztahy, na ty děti.
Takže muž říká, prosím tě, teď mluvím o mužském principu, jo, prostě prostě nějaký vztahy, city, ne, jdu objevovat, jo, jdu prostě tady a jako já chci proniknout do té džungle nebo na ty hory, ten horolezec a jdu to tam objevit, jak to tam vypadá. Takže nějaký tady ani potenciál mě moc nezajímá, ani to zraněné dítě, jo, že já tam umrznu na těch horách, je mi jedno, a to mě taky moc nezajímá, a ani ty tvoje vztahy, ženo, mě moc jako nezajímá, abych tady seděl s dětma, jsem blázen, jako ne. A ženský princip v nás říká právě naopak, láska, vztahy, rodina, jo, láska, vztahy, to je jediný, proč má smysl žít, je prostě, jsou ty vztahy, je ta láska mezi náma, s těma dětma, s tím manželem, prostě tady, hezky budeme doma, budeme se mít všichni rádi a to bude prostě krásný život, jo. Kdokoliv, když jsme si to teď nastínili v tom extrému, kdokoliv žije jenom tou jednou čtvrtinou, kdokoliv prostě žije, uvízne jenom v tom jednom jako potenciálu, v tom jednom archetypu taky, by se dalo říct, že jsou to archetypy, tak je mimo. Jo? Když bychom to přehnali, když je to ten extrém, když je to když zůstanete hodně vyset ve zraněném dítěte, jste neurotik. Opravdu nejste schopný, fakt máte obsedantní poruchy, já nevím co všechno, deprese a tohle, protože prostě opravdu jako jít tam za ty dveře, tam už jede auto a to mě zabije, jo? To je smrtelně nebezpečná věc. Jo? Takže tady vidíte, že být jenom v tom jednom, jenom v té jedné přihrádce je neživotaschopný. Žít jenom v tom potenciálu, což jsou, dejme tomu, nějaký velcí umělci, kteří opravdu obětovali svojí tvorbě život, kterých máme v té minulosti relativně dost, tak tam se můžete dát. Je taky vlastně zrovna ty umělci nám přinesli sice nějakou božskou kvalitu, my se chodíme třeba na její díla dívat do dneška, ale oni sami povětšinou, já jsem teďko byla na úžasný přednášce o Santinem, vlastně film o Santinem taky, ale byl film o Berninem, to byl vlastně předchůdce Santiniho, takový, já mluvím teďko o architektuře. A ten se za sebe vraždil, protože mu opravdu nikdo jako nerozuměl, jo? Takže oni většinou ty lidi, kteří mají ten opravdu obrovský božský potenciál a nedokážou žít nic jiného než ten svůj božský potenciál, tak oni tady mají peklo na tom životě, oni na té zemi, ten jejich život je prostě opravdu jako nepříjemný. Jo? Takže to nedává smysl. Bejt jenom ten chlap, líst někde po horách a vlastně nevěnovat se ničemu jinému. Znáte to taky, jsou to takový vlastně divný patroni, osamělí, takový jako, ten člověk se vlastně moc nerozvíjí. Ano, zase, je to úžasný, třeba pro nás objevil nějaký nový hory pro lidstvo nebo něco, ale pro jeho vlastní život, takový trošku zúžený, jo. No a pak samozřejmě bejt ta žena, tak to zase bychom mohli povídat my všechny, že jo, a soustředit se vlastně jenom na tu lásku a jenom na ty vztahy a jenom na to, já jsem si nevypla telefon, jenom na to, ještě jsem si asi omlouvám, jsem ještě navíc nechala teda tady. Soustředit se jenom na to, že jako chceme být milovány a mít ten krásný vztah s mužem. My na tom jako dost lpíme, jo? Protože jak se jako, určitě je to jedna z nejzajímavějších kvalit normálního lidského života mít hezký vztahy a prožívat lásku, jo? Ale jestli jste si všimli, tak ta současná jako jak bych to řekla, to ženství, který se taky dostalo do nějaký patové situace a vlastně dost tvrdošíně si stojí za tím, že to musí být takhle, že já musím být s tím chlapem a mít s ním vztah, jinak prostě ten život jako končí, jo. Tak vlastně nám to taky jako nějak nevychází, jo? Protože ty muži před náma víceméně nějakým způsobem už utíkají, jo? Protože ten náš zúžený pohled na to, že bez lásky a bez vztahu to nedává smysl, je prostě taky zúžený, jo? A všichni ty čtyři, jako všechny ty čtyři archetypy v nás, všechny ty čtyři vnitřní části v nás mají pravdu. Bez lásky to nedává smysl. Bez poznání to nedává smysl, bez kreativity to nedává smysl a bez schopnosti se jako nějakým způsobem ochránit před nějakým závažným nebezpečím, jo, to taky nedává smysl.
Jo, takže oni všichni 4 mají pravdu, akorát každá ta část má pravdu z trošku jiného pole. A ta lidská bytost jako právě, jako to podle mě je to, co je před náma se učit to lidství je. Naučit se integrovat ty 4 části, naučit se je spolu komunikovat, naučit se, aby ta část vnitřní dítě vysvětlila ty části, já nevím, žena, že tohle už je moc nebezpečný, anebo v obráceně, aby ta žena vnitřní vysvětlila tomu dítěti, že tohle není zas tolik nebezpečný. Jo? Aby prostě ty 4 tam spolu začaly mluvit, domluvili se, dostali se do rovnováhy a já jako lidská bytost jsem žila jako rovnoměrně v těch 4 kvalitách. Láska, poznání, kreativita a nějaká forma bezpečí. Jo? V této společnosti, ve které žijeme, vyhrálo teda to bezpečí momentálně. Je to docela logický, protože momentálně to trauma vlastně naše lidský je obrovský díky minulosti. Prostě my jsme teď jako kdyby uvízli v nějakém traumatu, takže nejvíc křičí z nás ze všech to zraněné dítě a nejvíc jako kdyby nám je libý to bezpečí. Jo? Nejvíc jako máme pocit, že život dává smysl, když jsme v bezpečí. Jo? Ale to je proto, že jsme jako uvízli, jako celospolečensky, jako celá ta společnost uvízla v té jedné části té naší jako toho vnitřního nastavení a to je to zraněné dítě. Jo? Pak je pár jednotlivců, jenom pár, který jako jsou ty kreativci, hodně velký, a pár lidí, kteří už jsou ženy nebo muži, ale moc jich není. Jo? Takže my teď jakoby, proto podle mě se to zraněné dítě omílá nejvíc, protože opravdu je to jako nejpalčivější z té 4. Nicméně se začíná po 20 letech usilovné práce, jak v psychologii, tak v osobnostním rozvoji, léčení vnitřního dítě ukazovat, že to vůbec nikam nevede. Jo? Že já už mám jako úplně jako všechny traumata svého života a všech minulých životů, prostě jako já je chápu. Já to chápu, ty moje rodiče to měli těžký a chápu, že v těch minulých, já to všechno chápu, ale přesto přeze všechno mám hlavní požadavek na to bezpečí. Jo, jako vlastně nebo taky se používá hodně rozšířený termín komfortní zóna. Přestože já už jsem tady tomu vnitřnímu dítěti zraněnému dala všechno a už má vylečený všechny traumata, odmítá vystoupit z komfortní zóny. Jo, protože nemá tušení, nebo my lidi nemáme tušení, že tam máme 3 další části, kreativce, muže a ženu, kde na nás jako čeká obrovský velký svět poznání a takového jako nových věcí, jo? Ale my tam nemůžeme vstoupit, protože jsme se nenaučili opouštět komfortní zónu, přestože to vnitřní dítě už jako je vyléčený, jo? Tam jako u leckoho, neříkám u všech, ale u leckoho, kdo už je na 57. semináři, je vyléčený vnitřní dítě a jediný, co je, že mu nikdo neřekl, že musí vypadnout z toho dětského pokojíčku, že musí jako vypadnout z té zóny komfortní, z toho bezpečí, že prostě život je nebezpečný. Jo, vztahy jsou potkáte úplně cizího chlapa, úplně cizího, jo, vůbec o něm nic nevíte. To je úplně strašně nebezpečný, jo, tam vůbec nemáte nic bezpečný, on zítra vám může říct úplně, co chce. Představte si to úplně, co chce. Jo? Tak jako buďte s takovým chlapem. Je potřeba si najít bezpečného chlapa, u kterého víte, co vám řekne. Jo? Takže to je potřeba vědět, jako, že tohle už říkal tamhle ten a ten, jestli to tak nebude říkat, tak to bude špatně. Jo? Jako, chápete to? Takže prostě je potřeba opustit to bezpečí a vstoupit do nebezpečí, protože teprve tam se skrývá život, teprve tam na nás čeká. Jo? Ale čím chci říct, že pokud se narodíte jako úplnej kreativní blázen a vůbec vás nebude žádný bezpečí zajímat a budete žít jenom v tom políčku kreativec a budete se chovat fakt jako blázen, tak taky ten váš život nebude úplně jako, jo, prostě jdeme do toho komplexního, do toho
kruhového do toho symbolického, kde vlastně, a ty symboly právě, to jsou ty symboly, já symbolicky, přestože mám tady ten obal, tak symbolicky se můžu chvíli jakoby chovat jako muž, symbolicky, jo, proto já nemusím běžet na chirurgii a nechat si přišít penis, abych jako, když cítím, že potřebuju teďko používat svého vnitřního muže, já k tomu nepotřebuji mít živej z masa a z kostí, ne, z masa penis, abych mohla deklarovat, že teď se budu chovat jako muž. Já se můžu jít a chovat jako muž i v tom těle, jo. Symbolicky můžu být to malý, rozmazlený dítě. Jsou opravdu chvíle, kdy vám to pomůže a udělá vám to dobře, jako, že teď zrovna ty váleční hrůzy, prostě je lepší, když tam zalezete do sklepa a schováte se, jo, než když budete někde hrdinsky běhat jako ve válce. To je lepší bejt ta oběť. Tam jo, potom je dobrý to opustit, ale tam je dobrý říct, ano, já jsem oběť, já jsem s tím jako v pohodě, jo. Nebo v pohodě s tím nejsem, ale prostě zůstanu v tom zavřená, nebudu vylejzat z komfortní zóny, jo. Takže ta cesta není jako bejt, jenom jako rozvinout to jedno, jak se nám tady rozmohl ten druhý nešvar, že ty ženy navštěvují ty semináře, kde jsou bohyně a zase rozvíjejí jenom tu ženskost, jo. A to je jako skvělý, protože jestliže ji nikdy nepoužívali, tak na tom semináři se s ní seznámí, potkají ji tam a je to skvělý, že konečně se ty energie dotkly a jako na nějakém týdenním retreatu si prostě zažili, co to je být žena, jo. Ale když se odtamtud vrátí do normálního života, tak by zase měli to stáhnout na tu 1/4. A ne jako přijít domů, rozkopnout dveře prostě a říct tak, že bohyně je doma a teď se tady pojede jako systém bohyně, jo, a děti zalezou pod gauč a manžel si ideálně balí kufry, protože systém bohyně nechce žít nikdo. Pokud teda nežijete v tom chrámu, ale jako když byste se rozhodli opravdu být ta kněžka, tak ale pak musíte mazat do toho chrámu, ale tam nemáte ani děti, ani chlapa, jo, tam máte tvrdý řád a i ty kněžky měly tvrdý řád a tvrdou práci duchovní, tvrdou ženskou duchovní práci a ani si neškrtnete s nějakým normálním životem. Takže přinášet tu kněžku do normálního života a chtít jí realizovat v kuchyni je blbost, jo? Ale je strašně dobře, když si někam odjedete a s touhle jednou částí, která je hodně jakoby potlačená v té patriarchální společnosti, se potkáte. Co to vlastně vůbec znamená, to ženství, jo? Ale musíte to pak zase stáhnout na tu jednu část, která... A o ní se opírat jenom, když je to opravdu jako, když je to vhodný, a já si myslím, že pro normální běžnou ženu je to vhodný ve 2 situacích, a to je sex a porod. Jo? To jsou 2 situace, kde vám doporučuji být 100% bohyně. Jo? Tam je to velmi patřičný. Jo? Protože dělám tu sexualitu 10 let, tak paradoxem je, že ty ženy můžou být bohyně všude jinde než v té posteli. Že zrovna v té posteli jim to úplně nejmíň jde. Jako, jo, že tam zrovna teda jako jsou nejvíc ten vnitřní muž. Jako, jo. Takže to jenom tak jako nějaký obrazy z toho, proč já si myslím, že je důležitý opustit ty cesty jednosměrný a opravdu se začít pohybovat v tom kruhu a vědět, že já můžu jako vlastně přecházet z té jedné části do druhé. A opravdu jsou chvíle, a já určitě je mám a jsem za to nesmírně vděčná, kdy si vlezu do toho středu toho kola. Ale to je ta meditace, udělám si na to ten čas, udělám si ten prostor, jo, nejsou tam ty děti, nejsou tam ty rušivý vlivy a já si tam do toho středu vlezu a tam jsem opravdu nikým, tam jsem nikdo, tam nejsem ani muž, ani žena, ani dítě, tam jsem fakticky ta čistá energie, nebo, jo, takže tam se jako spojím s tím božstvím, tam si to jakože užiju. Ale jako ženská, která žije úplně obyčejný život, vím, že potom z
středu, musím jako vylízt a zase si vlejzat do těch jednotlivých. A to mluvím o těch základních 4 archetypech, určitě nepochybuji o tom, že bych v sobě neseme mnohem víc, ale pro nějaké jako pochopení toho vnitřního světa ty 4 stačí, jo, pro začátek. Takže to je nějaké moje pojednání o vnitřní rodině, nějaká moje vize vlastně pro mě, aspoň teda novýho učení, který bych jsem ráda kterým bych se chtěla já sama zabývat a opravdu vlastně umět systematicky navštěvovat ty 4 polarity vnitřní a nejenom budovat tu jednu, buď sexualitu nebo nějaký zen, nebo se furt věnovat tomu léčení vnitřního dítěte. Tak to je taková moje vize do budoucna vlastně, kudy by se nějak ta cesta měla vydat, protože aby ta žena se mohla vlastně nějakým způsobem začlenit do duchovního světa, protože se domnívám, že opravdu do těchto časů pro ní byl vlastně nedostupný. A já znám spoustu žen, který cítí velmi silnou vnitřní jako tu duchovní sílu, ale vlastně nevědí, jak s ní mají zacházet, protože jim samozřejmě ten mužský, to, jak se zachází jako s duchovní energií v tom světě mužů, to ta žena nemá jak uchopit. Ona to nemá jak uchopit prostě. Jo. No takže to je tak jako asi náčrt, taková skica vnitřní rodiny ode mě. Já vlastně, ten název té přednášky byl Žena a její vnitřní rodina. No tak samozřejmě ještě, co bych teda řekla, s čím má ta žena největší problém v té vnitřní rodině, to je taky, když si to představíte, tak to božský dítě, ten potenciál, to světlo, s kterým přicházíme, a ten muž napojený vlastně nahoru na duchovní sféry, jsou vlastně oba dva jako kdyby víc to světlo, nejsou to tolik ty lidský, ty pocitové věci, jo? Obojí je to vlastně blíž k tomu nebi, jo? Zatímco to zraněné dítě a ta žena, to jsou v té naší duši jako 2 části, energetické archetypy, ale fixovaný na tělo, vázaný na tělo. Žena svým tělem rodí a to je porod dítěte je vrcholně duchovní činnost, to je jako prostě stvořit dítě je skoro jako kopírovat stvořitele, že jo? I když je to pod taktovkou samozřejmě planety Země, ale i tak. A to dítě, takže žena musí perfektně jako kdyby být napojená na svoje tělo kvůli tomu porodu. A to vnitřní dítě zraněný zase vlastně má v tom těle ty traumata, ty jsou uložený v těle, ty jsou uložený ve vodě těla, ty nejsou v mentální, jo, to je taky taková novinka, že vám psycholog moc nepomůže, protože vy máte ty traumata uložený ve vodě, v ruce, v koleni prostě, ne jako v mozku, jo, v mozku si o tom něco myslíte, ale ta skutečná energie je ve vaší tělesné vodě, jo, takže ta žena a to dítě jsou si podobný a žena a to zraněné dítě a to božské dítě a ten muž jsou si podobnější. A proto má žena, když budeme mluvit teď o ženě, guláš v těch emocích svých. Žena neumí moc rozeznat, která emoce patří do té části zraněné dítě a která emoce patří do té části žena, jo? Protože i žena má velmi jako velký právo a dokonce bych řekla, že by měla a už by měla začít jako dávat najevo nesouhlas skrze své emoce. Jo? Například, když se znásilňují děti, tak by žena měla opravdu vstát a začít jako řvát takovým způsobem, že se lidem zastaví krev v žilách. Jo? A to není nezdravá emoce, to je velmi oprávněná emoce ženy, která má tenhle svět hlídat v této rovině. Jo? Zatímco když, jo, ale ona to neudělá, protože říká, já nemůžu být jako hysterka, já tady nemůžu prostě se chovat jako krála. Ale potom se svým chlapíkem doma, když přijde utahaná z práce a on jí položí nějakou blbou otázku nebo prostě má nějakou blbou poznámku chlapskou,
tak najednou se začne chovat jako úplná kráva, hystericky tam řvát, ale nemá to pod kontrolou. Jo, neví, co dělá vlastně. Opravdu, jakoby, jak ten papiňák to z ní jako vystříkne, protože ty její emoce už jsou nahromaděný a to jsou emoce toho vnitřního dítěte. Jo? A tady máme další takovou neplechu, kdy se říká, a tak ženo, tak nauč se dávat ty své emoce jako najevo tomu světu, teď tak se za to nestyď, jo. To je pravda, to já s tím naprosto souhlasím, ale když to budou ženské emoce. Jo, pokud jsou to emoce vašeho zraněného dítěte, tak na to, a vám je pade, ale i 30, tak na to fakt nikdo není zvědavý. Ani já třeba na to nejsem zvědavá, jo, jako u nějaký kamarádky nebo něco. A nejsem muž a nejsem její partner, ale i tak na to nejsem zvědavá, aby prostě na mě tady vřískalo nějaký její vnitřní 3letý dítě, že jsem, já nevím, housku navíc. No, jo, jako prostě něco, jo, takže v tomhle mají ty ženy guláš a tohle je prostě ta činnost té popelky, třídit tu čočku a hrách, kdyby opravdu ta žena se měla vstupovat do toho vnitřního světa a měla by se naučit rozeznávat, která ta emoce patří jejímu vnitřnímu dítěti a která emoce patří její vnitřní ženě. A emoce vnitřní ženy používat a emoce vnitřního dítěte taky používat, ale vědomě. To znamená jít si někam na zahradu zařvat do stromu, nebo zavolat kámošce a říct, hele, já teďko potřebuju prostě tady se chovat jako kráva a ty mi rozumíš, tak teď si to poslechni, jo, ale vím, že jenom to potřebuji. Prostě vědomě ty tlaky ze sebe uvolňovat, ale ne tak, jak většina těch žen chodí a říká, já na to mám právo a mám pravdu, když to tak cítím, tak mám pravdu, že to tak je. Ale necítí to ona, cítí to její vnitřní dítě. Takže to bych jako řekla, že je vztah ženy k té vnitřní rodině, že ona tak jako ty mužské části vnitřního muže se učí od muže, s potenciálem se narodila a k tomu potenciálu bych jenom řekla, že v momentě, kdy zharmonizujete ten zbytek, čili muže, ženu, zraněné dítě, tak ten potenciál vystříkne, ať chcete nebo nechcete. Jo, to je spousta zpráv tady, že když si ten člověk dal dohromady, tak řekl, a já najednou musím, teď musím začít prostě, já nevím, plít z punčochy, jako jo, což je kreativita, jo. Kreativita není, že já jdu někam prostě na kurz malování obrázku a když to vůbec není v mý duši jako kód, tak se naučím jako malovat obrázky a říkám tomu kreativita. Kreativita je, že já mám vnitřní pnutí nějaký činnosti, která je dost často úplně nesmyslná, jako to pletení těch punčoch, ale já ji prostě musím dělat, protože ta moje duše to po mně chce. Jako, jo? To je opravdová kreativita. Takže ta žena, od muže se učí mužský kvality, dítě božský z nás vždycky prostě ten gejzír toho božského vystříkne v momentě, kdy zharmonizujeme tu osobnost. Ale to, čemu žena nerozumí, je prostě jsou ty emoce a neumí rozeznávat, k čemu který patří. A to je vlastně její úkol, aby se to naučila jako rozeznávat a pracovat s tím tak, aby to dávalo trošku smysl tomu životu a tomu světu. Takže to je skica mé vnitřní rodiny, vlastně navázání na to o čem jsem mluvila v těch klenotech života, kde jsem víc teda mluvila o tom vnitřním dítěti, vlastně o tom, že právě ty ženy vlastně používají manipulaci vnitřního dítěte a tváří se u toho jako ženy, takže to je jako takový fake trochu. A teď bych teda dala prostor vašim otázkám, jestli můžu, ani nevím, kolik je hodin. Na čas. Jo. Jestli vás k tomu něco napadá, jestli se chcete něco zeptat, nebo... Jak to teda rozpoznávat? Třeba u něčeho jsem si jistá, a u něčeho ne. Tak máš takovou návod. Je to právě to. Je to právě to vystoupení z té komfortní zóny, že to prostě zkusím. Jo? Že já to zkusím teďko vlastně udělat. Jo? A podle zpětný, někdy to vím už, někdy už to mám vyzkoušený, ale teď to nevím zrovna, mám nějakou emoci nebo nějakou věc, kterou tak to prostě jdu udělat. Udělám tu věc. Ale třeba s plným vědomím, že možná se teď chovám jako to dítě,
a čekám na odpověď toho světa. A když ten svět mi opravdu odpoví, se chováš teda jako hrozně, že jo? Tak já to můžu nějakým způsobem, musím ty věci prostě dělat, jo? Jako nemůžu skončit u teorie. Musím vždycky, když jako už cítím, že už jako možná vidím ty dva póly, tak to musím vyzkoušet. Jo? A já bych jako doporučila to neskoušet úplně hnedka v tom nejtěžším a jako problematičtějším a nejsilnějším vztahu, což je samozřejmě matka dítě. Ale bych to vyzkoušela třeba s paní prodavačkou v krámě, kde když ona mi paní prodavačka řekne, jak se to chováte, tak já řeknu, ježiš, nezlobte se, já jdu domů a nejsem z toho úplně rozsekaná. Jo? Prostě vyhledávat v tom běžném životě ty příležitosti, kdy teď si dovolím se chovat nestandardně, dělám to jako plně vědomě a čekám, jakou dostanu odpověď. Jsem připravená. Jo? Není to jako, já něco udělám, někdo mě pošle do patřičných míst a já jsem zraněná, protože to je čistá reakce. Jo? Jako, takže jsem zase chudá. Prostě, jo? Tam jsem nešla vědomě vůbec ničím. Ale tu samou věc já si připravím, někam jdu, tam ji udělám, čekám, jaká bude jako odpověď a začnu analyzovat tu odpověď. Aha, tak jo, takhle, takže ta odpověď znamenala tohle a zkouším. Protože to je právě pokus omyl. Opravdu, to je to, co jsem říkala, že pokud se napojíme na božský vedení, tak božský vedení neznamená, jak je opět tady jeden z nešvarů, že to znamená, že teď půjdu po té zlaté cestičce zametený, takhle mi to ten Bůh umete a já tady půjdu takhle prostě a budou mi zvonit andílci takhle kolem uší, protože Bůh mi to řekl a já tady teďko ta intuice ke mně promlouvá. Jo, a většina těch lidí, kteří tohleto mají tenhle pocit, tak jsou strašně překvapení, že narazí na železobetonovou zeď. Jo. Intuice znamená mít pocit, že bych to měla takhle udělat a zkusit to udělat. A když se to nesetká, jako není to pro mě úplně dobrý, anebo pro okolí, nebo tak si říct, takže jsem asi nepochopila úplně zadání. Protože my tady jsme vlastně ve škole, že jo, na planetě Zemi. Ta duše se sem přišla učit. A učení není nic jiného než pokus, omyl. Ty pucle, jo. Dostanu pucle a mám nějaký jako pocit, že bych tu pucličku měla položit sem, ale ona se tam nevejde. No tak ji tam nebudu kladivem rvát, protože prostě mám dobrou intuici. Prostě ji vyndám a zase znova zkouším. To je, zbavit se té iluze, že my tady něco víme. Ale pokaždý, že něco víme. Jakože když složím ty pucle jednou, tak už něco vím. Ne. V momentě, kdy složím jednou pucle, dobrý, odevzdej pytlíček, tady máš nový pytlíček. Jo, takže žádný jako, já už jsem to složila, už to, ne, na novo znova, takže už znáš tohle, takže teď se budeš učit tohle. Jako jinak by jsme tady nebyli. Takže pokus omyl, jo. Jako samozřejmě, že nejdřív těm věcem porozumět je dobrý, ale pak už se musí dělat. A protože ještě ke všemu to by nám mohla Klára tady povídat, každá ta duše má navíc jiný zadání. Takže pokud já řeknu, já jsem to udělala, já mám svůj obrázek puclí a já řeknu, ta červená pucle patří do pravého horního rohu. Jo? A řeknu to vám všem a vy poběžíte domů, to je současné učení. Vy poběžíte domů, najdete červenou pucle a budete ji rvát za každou cenu do pravého horního rohu, ale ona tam nebude pasovat a vy budete říkat, co ona nás to tam učila, jako za kraviny. Jo? Takhle to je, protože to není pravda. Jako učit by se mělo, hele, máš červenou pucli, tak se podívej na ten svůj obrázek, najdi podobné barvy, jo, zkontroluj si ten tvar, jo, prostě a zkoušej to takhle otáčet a to je, si myslím, trošku, co já mluvím o té vnitřní rodině, jo, zkoušejte prostě přelizat z jednoho pole do druhého a učte se ty interakce, jo, ale ne prostě narvěte to pucle do pravého horního za každou cenu, protože já ho tam mám taky, jo, takže když já ho tam mám, tak jako jasný, že ho tam mají všichni, jo, takže to je ta nová. A já si fakt myslím, že to je nový. Já si fakt myslím, že jsme potřebovali tu epochu toho jednoho vůdce,
jo, že jsme se tím nějak jako fakt někam jako dostali. Já vůbec to nezpochybňuji. Já si myslím, že to bylo strašně důležitý, že nás ty jednotliví vůdci učili jít nějakým směrem, ale ta doba prostě jednoduše skončila a teď už jako jsme dostatečně zralí na to, aby jsme šli po těch svých stezkách jako sami za sebe. To je ta změna, jo? To je ta změna, proto si myslím, že ty staré věci jako už nebudou mít tak velkou platnost. Ne žádnou, pro tu jednu část vnitřní už určitě ano, ale ne všeobecnou. Jo? Takže já když pracuji s těma obrazama, takže já si představím 4 šuplíky. Dám si tam třeba chlapa, dítěte, ženský. Řeknu si zhruba, že si myslím, že tenhle oblek je na něco hodný, převlíknu se a přijdu někam, kde jsem zakrytá. Všichni jsou oblečeni jinak, tak si řeknu, aha, tak to nevyšlo, jo? Takže to zase uložím, zase přijdu s něčím jiným. A takhle to jako zkouším, až tam jako pásnu. No anebo třeba jako jak pásneš, jako, no, nebo třeba taky zjistíš, že tam třeba, no a nebo třeba zjistíš, že tam vůbec nemusíš chodit, že? Nebo že se cítím dobře. Jo, zase, no, ale jako nemusí vždycky být ten výsledek, že jsme dobře. Jo, jasně. Chápete, to je další takový jako určitý blud, jo? On nemusí být ten výsledek, že jsme dobře, jo? Já třeba bych jela teďko, já si představuji jenom tohle, protože ta většinová za mě, ta většinová společnost je mimo mísu. Jo? Takže já, když tam budu prostě furt hledat ty návody, jak tam prostě zapadnout, tak tam nezapadnu. Protože no, ale hlavně to lidstvo se dostalo, víte, jak se říká, že když se nad něčím opravdu pohoršíte, nad něčím nějakým očkovým činem, tak se říká, to je zvrácený, jako jo, že někdo, já nevím, ukope třeba psa, je to přeženu, jo, vy prostě soused ukope psa k smrti a vy tam úplně jste z toho a říkáte, to je zvrácený tohleto, jako jak to někdo mohl udělat. Je to tak, jo, cítíte tu energii. Ale to slovo zvrácený vzniklo z toho, že se něco převrátí, že se věci dělají v obráceně. A dostalo to opravdu, to, že se věci dělají v obráceně, než se dělat mají, dostalo až tuhle pachuť té zvrácenosti. Když řeknete, je něco zvrácený, tak úplně cítíte, že to už je něco jako moc. Jo, to už je jako moc. Jo? Když něco řeknete, je to obrácený, tak to vás tak nevzruší. Ale to zvrácený, jo, cítíte ten rozdíl. A to zvrácený už vás jako vzruší, už si řeknete, Ale my jsme jako obrátili ten svět vzhůru nohama. My jsme jako duše, který koření ve vesmíru a vlastně jako kdyby jako, jak bych to řekla, my vrůstáme do té země, ale kořeny máme ve vesmíru, jo. Strom má kořeny v zemi a koruna vrůstá do vesmíru, nahoru do nebe, jo. A člověk je otočená bytost, člověk je primárně duše, už jenom z toho, že jde tou inkarnací, že prostě tady opakovaně odněkať z nehmotných sfér chodí do hmotných sfér, takže kořeny má v nehmotné sféře a vlastně roste jakoby do té země, do té hmoty se učí vrůstat, jako ten duch, ta duše. A my žijeme v té materialistické společnosti jako v obráceně, že si myslíme, že kořeníme v zemi a rosteme do toho nebe, jo? A tím vlastně vzniklo to, že tady všichni všechno děláme v obráceně. Jako to lidstvo se chová, jako celý to lidstvo se chová v obráceně. Jo? Má zájem o hmotu, jakoukoliv materii, a až sekundárně o toho ducha, protože si myslí, že je z hmoty a roste do toho ducha. Chápete? Ale my jsme vpravdě duch, který vrůstá do té hmoty. Takže vlastně ta většinová společnost je převrácena. Jo? Jakože se chováme destruktivně. Všechno, co je vlastně právě, proto jsem upozornila na to zvrácený, že když řekneme slovo zvrácený, tak tam cítíme, že to je destruktivní, ale když řekneme obrácený, tak to zase už tak necítíme. Čili to lidstvo se samozřejmě díky tomu převrácení chová destruktivně, ale neví to, protože to neví, prostě jako je to zapomenuto,
že kde máme ty kořeny, že to jsou fakt kořeny, tam tu čerpáme primární životní sílu, jo? Jako z těch vrchních sfér. Čili to lidstvo se chová obráceně, čili pak je jako strašně těžký říct, v čem jsem já tady dobře, protože já, když se začnu jako obracet zpátky do toho normálního přirozeného lidského módu, že z nebe vrůstám do země, tak vlastně nejsem dobře nikdy. Jo, takže to je další věc, kde jako je trošku jako potřeba, vlastně já můžu být dobře, jenom tam, kde mě je vevnitř dobře. A to je další věc, vám každý řekne. No tak přeci ten vnitřní klid, jenomže já ten vnitřní klid nemůžu mít, a to je taky jeden, co miluji, já ho nemůžu mít, když budu žít podle toho pravidla té obrácenosti, tak nikdy nemůžu nastat vnitřní klid, protože no prostě stojíte na hlavě. Prostě jak chcete mít vnitřní klid, když stojíte na hlavě. Jo? Těžko. Takže já se musím nejdřív obrátit. A teď, když jsem to já, jako jedna, a uprostřed té celé jako společnosti se obracím, tak mi většinou ta společnost říká, protože oni stojí všichni na hlavě, jsou na to zvyklí, že jo? Takže mi říkají, co děláš, jako, a tam se taky jako necítíš vlastně dobře, protože my zároveň jsme ty lidi. A když se vrátím tady k tomu systému své vnitřní rodiny, tak ta 1/4, a to není malá část, 1/4 je hodně, jo? A to je to zraněné dítě, říká, nedělej to, já chci patřit mezi ně, já chci patřit k ním, protože to je pravda. Tam je to je fakt ta část, to je ta část, která chce být tělo, která chce být to zvířátko, která chce být ta přijatá, která chce být ta v bezpečí, tak ta jedna část na mě zevnitř prostě bere baseballku a mlátí do mě a říká, okamžitě se přestaň obracet, protože prostě mě nikdo nemá rád. Jo? A já prostě tady chci, aby mě měli všichni rádi. Jo? To je dobře, že mě mají všichni rádi. Čili zase, a tak teď jako kde je termín dobře, že jo? Takže já musím zase jako do té vnitřní rodiny a zeptat se fakticky, je mi v tomhle vlastně dobře, v tomhle převlečku, v tomhle šuplíčku, který jsem teď vytáhla, jo? Já třeba tam vůbec nechci jako zapadnout, jo? Takže zase je důležitý to jako jsem tam dobře konfrontovat s tím, kde to vlastně je. Jo. Si nějak nedokážu představit, že by jsme nějak si nedokážu představit, že by jsme žili takhle jako výrazně ty jednotlivé archetypy, jak to říkala Klárka. Pořád mám za to, že to, k čemu směřujeme, a myslím si, že si to i řekla, a jsem hrozně ráda, že to řekla, že jako v té harmonii, že v tom, že jako ten kruh, jak ho naznačuješ, tak ho vlastně tím, že ho propojuješ, tak ho stavuješ do toho středu, víc a víc ho jakoby jako zmenšuješ, že jo. A tím pádem si vlastně nejsi přímo v tom středu, ale si hodně okolo něj, hodně blízko u něj. To je ono. Je to tak. A mně se moc líbí, že to není vlastně, že ten obraz je živej natolik, že já si můžu představit, jak funguje rodina. Já prostě, to není nic duchovního, jako když tenhle duchovní obraz nabídnu někomu, kdo vůbec neví, co je duchovno, tak řeknu, normálně si představ rodinu, normálně živou rodinu, matka, žena se chová jako matka, chlap, otec se chová jako chlap a jsou tam nějaký děti, třeba je tam to jedno úžasný, skvělý dítě a jedno strašně zlobivý dítě, jo, tak to máme tuhle vnitřní rodinu. A každý si stojí za svým, jo? To vlastně takhle vypadá totiž ta současná rodina, jo? Že ženská si tam mele to svoje, to je jak v tom účastníci zájezdu, že jo? Ona si mele o té pračce, on si mele o tom, jak pojede na to pivo, že jo? A ty děti se tam řežou mezi sebou, jo? A přesně jak říkáš, v tomhletom módu je každý v tom svém okýnku někde takhle hodně u té obruče toho kola, jo? A vlastně nemají k sobě blízko, protože jsou přesvědčeni, že to jejich pole je jediný správný, jo? A jakmile se o sebe, i ty živí lidi přece, jakmile by jako jim někdo řekl, sedněte se a začněte se vzájemně poslouchat, jako, a prostě ta ženská není úplně blbá, ten chlap není úplně jako blbej a ty děti nejsou zase tak strašně zlobivý,
A ne, prostě sejděte se u stolu a poslouchejte se, co kdo chce a začněte o tom přemýšlet, co kdo chce. Tak přeci ten stůl je ten střed. Oni musí najednou, každý z toho svého, ten musí přijít z té garáže, ta z té kuchyně a děti z toho děcáku a sednout si v té kuchyni kolem toho stolu a mluvit spolu. A to je ten střed. Jo? Ale to ty lidi nechtějí, protože prostě tak to je. Takže je každý zavřený v tom svém ranku a říká tam ta v kuchyni je úplně blbá prostě, jo. Ale je to tak a já mám tu vizi, že že když já to začnu tlačit do živých lidí, jakože já jsem taky měla manžela a 2 děti, takže jsem to tlačila do těch živých lidí, takže to mám odžitý, ty zkušenosti, tak je to jako vlastně nikoho moc nezajímá, jo, protože většinou, když tvrdíme těm druhým lidem, ať se s náma sejdou u toho stolu a jdou si s náma povídat, tak je to, co si budeme povídat, všichni jsme více méně ty zraněné děti, tak spíš chceme, aby oni jako poslouchali mě a dělali to, jak si přeju já. A jsme zase u toho, že všichni 4 si to tam takhle jako přeju, jo. Takže když, jo, takže to dělá člověk, když je nevědomý, když opravdu má ty svoje pravdy a já třeba jako jsem hodně dlouho měla svoje pravdy, jo, takže vím, o čem mluvím. Ale takže potom je ta konfrontace s těma lidskýma bytostma v tom mase, z toho masa a kostí, který mají ty svoje světy, těžká. Ale, když já to začnu trénovat v té vnitřní rodině a začnu prostě vidět, jak se hádá můj vnitřní muž, svoji vnitřní ženou a přesně jako, jakmile začnete prozkoumávat svoje zranění vnitřní, zjistíte strašné věci o sobě, jo, strašné věci prostě, takže v momentě, kdy to, tak já si to vlastně jako natrénuju, jako to jako je trenažér, ta vnitřní rodina, porozumět těmi svým jednotlivým částem. A pak přeci, ale já zcela logicky musím rozumět i těm vnějším lidem, když najednou vidím, jaký, promiňte mi to, zmetek je to moje vnitřní dítě, jo. Ne žádná chudinka, jo, chudinka nešťastná byla, když mi bylo 5. Teď v 50 je to pěkný zmetek, jako, jo, který prostě umí manipulovat par excellence s každým a všude, jo, protože prostě se to za těch 50 let, kdy už já dávno nejsem dítě, naučilo, to moje vnitřní dítě, jo, to není žádný chudák to bylo před 50 lety. Takže když já se naučím vidět, kdo se ve mně, jak chová vevnitř, tak je zcela logicky, že to vidím na těch lidech venku a začínám s nima jednat, jako s pochopením a ne se sebeprosazováním, tak jak to děláme dneska všichni. Jo? A pak já vlastně dostanu tu rodinu vnitřní, přesně jak říkáš, k tomu středu a k tomu stolu a vlastně ty výkyvy jsou dál, protože jsem člověk, ale už nejsou, že prostě týden se z toho nemůžu zpamatovat, co on mi zase řekl, jo? Ale jenom tak mě to brnkne jako ježiš, to je zase, co on zase říká. Jo, je to jenom takový, v tom je ten rozdíl, že mi to netrvá týden, ale 2 minuty, to pohoršení se nad tím, co ten chlap říká. A tím pádem jsme u toho jednoho stolu. No a pak vlastně můžu dostat i tu vnější rodinu k tomu jednomu stolu a i ty komunity třeba potom a i ty národy třeba potom k jednomu stolu. Jo? Do toho takzvaného středu, ale právě že je to pohyblivý střed, že vlastně přesně to obcházení kolem toho stolu, no, to je moc hezky. Já teď přemýšlím vlastně, jak se hodně mluví o egu, tak jsem jako celou tu dobu jako si říkala vlastně, kde to ego je a ono dá se, že já ho vnímám jako, že na tom okraji, přesně v té krajové extrémní zóně. Asi jo. Protože ono je to jedno, jestli je to u ženy, u dítěte nebo u muže, furt je to prostě ego. Oni nám říkají, jo, to máme kvůli přežití, ano, ale zase, když je přehnaný, tak jako... Je to tak, no. Ego, tak ono je to ego, že jo, to je právě zase, to jsou ty termíny, to je ten západní svět, vždycky se jako východ, to je přesně, to je ženská a chlap, že jo, takže východ se v tom nimrá, prostě potom, když já jsem se jednou učila čínskou medicínu chvíli, pak jsem to vzdala, protože to bylo tam milion jako takových větviček a ještě tohle a takhle a vlastně nebralo to za mě konce, jo, tady ta dráha, a ještě by zase, když tohle, tak tohle a tohle, když se s tím spojit, už to zase není ono, to je typický ženství,
který jakoby furt se v něčem hňá, v těch detailech, jo, a nikam to jako nenasměruje, jo. A pak je ten západ, že jo, ten chlap, který se nehňahňá vůbec v ničem a prostě po mně potopa, jo, jako po něm je vlastně takhle ta silnice prostě zabetonovaná a žádný už tam není, už tam nic neproudí, že jo. Takže, a teď vůbec nevím, proč jsem to říkala. To ego. To ego, no. Jo, takže jsme si přinesli, respektive on nám to přinesl Jung, že jo, z toho východu všechny tyhle termíny, které jsou zařazeny do psychologie, všechno přinesl Jung, který se na tom východě učil. Do té doby ten západ o tom neměl ani ponětí, jo. Jel si prostě svůj patriarchát a vůbec o to, jaká psychologie ho nezajímala, prostě budeš poslouchat na shledanou, jo. Takže to jsou, ale my jsme prostě přesně jsme s tím udělali to, že jsme to všechno tak zrychlili, že teď jako máme vůbec nikdo vlastně už dneska máme představit, co to ego je, protože to dostalo nějaký. Jo, a teď řekne, vlastně už řekneš ego a úplně se otřesem, protože jo, máme pocit, že to je, nevím, já úplně si představuju, že to je nějaký robot, to ego, jo, ale pravdou je, že to prapůvodní východní ego bylo to právě ten potenciál, se kterým já jsem se narodila, že jo. To jsem já nemůžu být nic jiného než já, jo, ale je to, že je to zabalený v té lidské formě, jo, jako není to, má to tělo, prostě ten potenciál má tělo, ale vypadá takhle, takže ty děláš nic jiného než já, tím se jako rozlišujeme a to je dobře, protože se musíme tady na té planetě, nejsme fakt jedno tady v té hmotě, my dvě nejsme jedno tady, prostě ty těla máme jiný, jo. My jsme jedno nahoře, nad těma tělama. Tam jsme jedno 100%. Ale tady jsme se přišli se učit odlišovat. Takže to ego je takhle myšlený. Ale přesně jsi to popsala. Takže to ego, dalo by se říct, je kolem toho stolu, jo, to v těch 4 částech, ale to zbytnělý ego, který jako má strašný strach a vlastně hlásá jenom já. To je to nezdravý ego. Tak je určitě vlastně úplně odtržený od toho středu, tam někde jako na konci a vůbec vlastně je ztracený, protože vemte si to, na tom konci jste ztracený vlastně. Tam nevidíte ani, když by si představil, že stojíš, tak nevidíš ani na ty 2 části kolem tebe, zatímco tady už na ně i aspoň vidíš, že jo? Takže ego nám, to je všim, no, my to všechno jako zkrátíme a pak tomu už nikdo tady vůbec nerozumí, co to vlastně je. Takže já si myslím, že to zraněné dítě je mnohem lepší termín pro to, čemu my dneska tady říkáme ego. Jo, že to zraněné dítě je ten, který odmítá dělat věci jinak, než jak byly, když mu byly 3. Jako. Ale já můžu být, já nevím, můj příklad je třeba Freddie Mercury, že jo, je prostě nádherný ego vlastně, jo? Ale ego jako prase, ale nádherný, jo. A vlastně přineslo to jeho ego obrovské množství světla k nám a přišlo přes jeho ego, přestože on řekl, já vám ukážu, že jo, a přinesl to světlo k nám přes to ego, takže a kdyby ho neměl, tak k nám asi nic nepřinese, že jo. Tak ještě vás něco k tomu napadá? Všem je vám to jako úplně jasný, no? Já jako vidím v tom práci do konce života. No to jo, dokonce i na několik. Dobře. se tak jako harmonicky pohybovat jako mezi těma teda 4 členama vnitřní rodiny. Ale co teda mě teď jako se úplně vymyká, je to, jak jsi říkala o tom převrácení. Tak to vůbec vlastně nedokážu nějak teď jako pochopit. Hele, když budu pracovat na té harmonii jako té vnitřní rodiny, tak jak ještě do toho zakomponovat prostě to převrácení? No to, ano, to je výborná otázka, to je dobře, že za ní děkuju. To souvisí právě s tou vnitřní rodinou úplně jako základní, jo, protože když já teďko půjdeme zpátky, protože vlastně i když já jsem malý dítě, tak mám tu rodinu, mám tátu, mámu, sebe a dejme tomu nějakého sourozence, jo, to můžeme takhle jako vidět ty 4 části. Narodím se do hmoty, je mi 5, už si nějakou vědomou svět kolem sebe
A koukám se na mámu, koukám se na tátu, koukám se na bráchu a říkám, takovejhle je svět. A takhle já budu žít. Tak, jak je matka, tak, jak je otec, tak, jak je brácha, tak, jak máme barák a tak, jak jsem se tady něco naučila, tak jedině takhle já teď budu žít. Takhle to je správný. Protože takhle jsem to v těch 5 viděla a takhle je to správný. Jo? A v tuhle chvíli je to v pořádku. Proč? Protože já jsem přišla jako duše do těla, jsem se vtělila, a když je mi 5, tak se zakořeňuju do tohohle světa. Jo? Snažím se jako přilepit k tomuhle světu a koukám se na ty rodiče a na tom bezprostřední okolí. Když je mi 15, 20, tak už jsem dostatečně zakořeněná v hmotném světě. Už jsem se dověděla, jak se mám najíst, jo? Že tak co jiného potřebuju tady. Jo? A měla bych začít růst jako ta duše a vlastně jako, jsem to slovo zakořenila, ale to je totiž termín blbý. Já jsem se narodila, ale už jsem přišla s těma kořenama z toho, protože jsem ta duše, takže můj původní domov, moje kořeny jsou v nebi, jo, nebo ve vesmíru, nebo prostě někde v nějaké energii, prostě horní, tý duchovní. Takže používám blbě termín zakořenila, takže použiju termín Vazba. Chytla jsem se té země, jako kdybych se jako takhle tou hlavou a jako kdybych se takhle chytla rukama. Jo, takhle jsem se chytla té země, vazba, navázala jsem s ní nějaký kontakt, držím se jí, jo. Opustila jsem ve 20 letech už ty svoje rodiče ve smyslu utírání zadku, jo, jinak tady ty vztahy nějaký máme samozřejmě celoživotní, ale ve smyslu péče jako o moje tělo jsem opustila, čili už jsem sama na té planetě Země. Držím se teda rukama, hlavou dolů té planety Země. To jsou teda hrozně divný obrazy, ale a opírám se o svoji vnitřní rodinu, do níž mi tečou informace z těch kořenů, ze kterých jsem z toho duchovního světa. Jo? Tam z těch kořenů ke mně promlouvá otec, matka, jo? Ty moje skuteční duchovní jako průvodci, vůdci, rodiče a tak dále. Jo? A vlastně, takže já vlastně jsem na úrovni jako bytosti, sice mám to tělo postavené hlavou nahoru, ale ta duše, když bych jí dala formu tělesnou, je tou hlavou dolů. Jo? A právě, že smrt je, že se zase té země pustím. Jo? A my všichni se té země takhle jako držíme, ne, jo? Takže chápeš, takže dobře, tak teď mě to přišlo, ten obraz je takovej, představ si to. Fyzické tělo je tak, jak ho znáš, a duchovní tělo v tobě je v obrácení, jo? A ono se to i říká, že vlasy vlastně jsou ty kořínky, že jako když si to představíte, jako kořínky jsou ty vlasy, a nohy a ruce, které vedou dolů, jsou jako větve toho stromu. Jo? Nebo že my máme jako hlavu nahoře a pohlaví dole, zatímco strom třeba, který jako je v obráceně, má to pohlaví, ty květy a tohle má nahoře, protože květ je pro strom pohlaví, jo? Takže on je má nahoře k tomu nebi, ale my jako máme pohlaví až po hlavě, až dole. To, co plodí, máme až tady. Ale tady, jo, rozumíš, takže my jsme uvnitř sebe, duchovně jsme v obrácení. A to nám dělá jako strašný bordel tady na té zemi, protože my musíme opravdu k těm 2 částem, proto ti to dělá takový problém a všem mě to trvalo hrozně dlouho, než jsem si to jako srovnala v sobě, že to je to zraněné dítě, že musím k té fyzické své části přistupovat jinak, než k té duchovní. Jo? Všichni říkají, jsme ta jednota, musíme se takhle všichni milovat. Jo? Ano, na úrovni duchovní. Ano, tam na úrovni duchovní jsme všichni zakořeněni v jednom a vlastně musíme, jako je tam úplně jiný systém jako práce. Takže já
budu čerpat ze svých kořenů informace o své vnitřní rodině, které můžou být zcela rozdílný, než co znám o své vnější rodině. Moje vnitřní rodiče můžou vypadat úplně jinak, než ty, kteří mě vychovali. Jo? Já musím jako kdyby to opustit, tohleto, a začít vlastně čerpat z těchto kořenů, ale oni mi dali ty kořeny fyzicky. Jo? Ale to platí do té doby, než já vyrostu fyzicky. Jakmile vyrostu fyzicky, tak se musím jako vrátit k té duši. Jo? A když to řeknu prakticky, tak ono taky se tomu dá říct dialektika, že jsou to fakt jako dva různý směry. Jo? A v té praktické rovině to vypadá tak, že to lidi nechápou a všichni to takhle děláme v obrácení. Mám třeba komplikovaný vztah se svojí matkou, jo? Je to manipulátorka a prostě mě už je 40 a ona mi furt volá každý den 3krát, jako jestli jsem dobře uvařila večeři, jo? Ale protože já jsem se nepustila právě z těch fyzických kořenů, tak i ve 40 jí 3krát denně zvednu ten telefon a 3krát denně říkám, jo, mami, ano, uvařila jsem dětem tu večeři, ano, mami, jasně. A neřeknu jí mami, jako mě je 40, prostě zavolám ti, až se mě bude chtít, nashledanou. Jo? A je ti úplně jedno, jestli já jsem svým dětem uvařila nebo neuvařila. To není tvoje věc. To neudělám, to se nevymezím, protože ona je to přeci pořád moje maminka. Já furt jedu jako z kořenů té hmoty. Jo? Je to přeci moje maminka, to je ta, která mě jako vychovala, ta, která to se mnou myslí dobře, no tak ona má právo mě ve 40 volat. Jo? Ale v noci jdu si lehnout, nemůžu usnout a říkám si, tam máma je taková kráva, prostě proč mi furt volá, mě to tak jako otravuje, jo? A já bych to měla udělat přesně v obráceně, já bych v té hmotě měla říct, matko, už mi nevolej, dost prostě, zavolej, až budeš ty něco potřebovat, já ti ráda pomůžu, ale tohle už je vměšování. A v noci ležím a říkám, stejně tu svoji mámu miluju, ona má o mě takovou starost, jo, protože prostě se máme vlastně rádi a běží mezi náma ta láska, to je duchovní, tak ona to tak nemyslí, ona prostě mě má ráda. A já teď si půjdu v klidu lehnout a spát, protože ta moje máma je úžasný člověk, že se o mě takhle stará. Ale vymezím se jí, když se chová jako malý dítě, tak se jí vymezím v té hmotě a řeknu, matko, stopka, už nejsme matka a dítě, já jsem sama matka, takže přestaň, jo? A to my nikdo neděláme, my to děláme, my se v hmotě chováme duchovně, jo maminko, miluju tě, to víš, jo maminko, a v duchu se chováme hmotně a matku nenávidíme. Nebo nenávidíme, prostě na ní nadáváme, jsme plný vzteku a zloby. A kdybychom to obrátili, tak kdybychom opravdu jako si uvědomili, že ty dvě roviny spolu vlastně nemají za stolik společného, že nemůžou jako být jednotní, že nemůžou prostě si nechat buzerovat svojí matku ve 40 a milovat jí nade vše. To nejde. Já prostě ji můžu milovat jedině, když si nastavím ty hranice. Ale to jsou ty pucle. Protože my jsme prostě naučený je takhle se skládat, že? A to je otázka věcí, co teď taky je moderní čištění rodových zátěží. Protože přesně my jsme naučený jako řešit věci jedním způsobem a vystoupit z toho a dělat to jinak, jako když jsme to od nikoho neviděli jinak, tak jako to je právě to. No ale to je to, Ne, úplně. A to je to, co říká Janička, že jo? No, tím, že vlastně začneš ten život, nebo otevřeš si tomu životu, že to začneš dělat jinak, tak máš šanci právě tohleto jako přerušit teď a tady, že jo? Protože to uděláš jinak, než to dělala do teďka. Ono s tím čištěním rodových linií já hodně čerpám z Lazarova, jestli ho tady někdo znáte. A on říká, že takový, jací jsou naši rodiče, tak takový my jsme byli v těch minulých životech. Jo. Takže na jednu stranu je to dobrý, že čištění rodových linií je, ale pak na druhou stranu bych si měla uvědomit, že ty rodiče přišli v tomhle formátu proto do mýho života, abych já si mohla vyčistit svůj vlastní bordel ze svého vlastního minulého života. Jo, protože abych si ho vůbec jako uvědomila, abych vůbec jako si říkala, ty bláho, jako. To jsem byla kráva. No, takže jak oni se to ke mně chovají. A pak, když člověk jako fakticky jde trošku dál v tom učení duchovním a zjistí, že my se opravdu rodíme jako cyklicky, vlastně logicky,
a že oni mi nepřišli nic jiného, než jenom dát mě k dispozici, abych já si mohla udělat v sobě pořádek. Jo? Tak je to zase vlastně dar a já můžu zase říct, mami, děkuju, bože, já tě miluju, ale přesto přeze všechno se od ní už nenechám tyranizovat v běžném životě, lidským. I když jí vevnitř jako nade vše miluji a říkám, díky, tyjo, ještě, že jsi přišla, že to můžu udělat, tu práci na sobě. Jo. Ale to si můžu říkat já doma, a pokud ona se chová jako, ne, jako malé dítě, to bohatě stačí, jako malé dítě, tak ona není moje dítě a já se k ní nemusím chovat jako matka. Tečka. Jo? A tohle mi furt jako nechápu. My se chováme ke svým rodičům jako jejich rodiče, ale strašně nesnášíme na té duchovní rovině. Protože to nejde, ono nejde jako, my jsme fakt obyčejní lidi a já nemůžu se jako, když mě někdo ubližuje, ho milovat. Já to nedokážu jako na lidský rovině. Já se můžu jedině vymezit, osvobodit se a pak ty druhý milovat. To jo, to můžu, ale nemůžu je milovat, když mě stojí na krku. To ne, to nejde. No, protože jsme v tom těle, že jo? Mhm. Kdyby to bylo prostě v té jednotě tam nahoře, tak je to jednoduchý. Tak, a tam není to tělo. A taky je že taky říká ten Ježíš miluj bližního svého jako sama sebe a taky je prvním úkolem toho člověka je ochránit si to tělo. K čemu ti je jako tady návštěva duchovní školy na planety Zemi, když první o co přijdeš je tělo? A přijdeš o zkušenost. No, takže jako ty prostě první, co máš za úkol, je chránit tělo. Před nemocí, před vlivama, před vším. A pak ty další věci, jako sama sebe. Jo? A když ti rodiče prostě ubližují hodně, tak je potřeba holt nějak si to vyřešit tak, aby jsem se od těch rodičů prostě fakt jako odpoutala. Jo? Nedá se svítit i za cenu toho, že samozřejmě mě pak nikdo nebude mít rád, že jo? Tom nebudu dobře v té rodině. Jo? Tak myslím, že jsem to pochopila. Jo. Děkuju. Je to totiž, ale to je dobře, že jsi na to zeptala, protože on je to opravdu fenomén, který je strašně důležitý, aby jsme pochopili, že to je ta dialektika. Že se v hmotě mám chovat jinak než duchovně, vevnitř v sobě. Jo? Že to je opravdu obrovsky důležité, aby jsme tohle pochopili. Jsou to dva různý světy, které tady žijeme. Já jsem kdysi dávno dělala často jako s jedním konstelářem konstelace a on říkal, uvědomte si, že duch a hmota jsou dvě naprosto nekompatibilní kvality, které se v lidském těle učí spolu žít a víceméně se vzájemně dost nesnáší, jo? Protože duch je naprostá svoboda, hmota je naprostá spoutanost. Jo? Takže oni jsou vlastně spolu ve válce, jako duch říká, furt si budu dělat, co budu já chtít a hmota říká, to se teda neboješ, budeš tady dřepět na zadku přilepený gravitací k planetě. A já jsem ten člověk, který tohle dilema musí každý den, každou minutu, každou chvíli řešit. To dilema, jestli duch nebo hmota, duch nebo hmota, duch nebo hmota. Furt, nikdy to nekončí. Nikdy. V momentě, kdy si řeknu, tak to skončilo dneska, tak jsem buď ten duch, anebo ta hmota. A to je blbě, že? Že buď jsem ten totální materialista, to zvířátko, anebo jsem úplně ulítlej guru, který jako říká, všechny vás miluju, ale vlastně se s ním nemůžeš vůbec kontaktovat. Jo? Takže to dilema, kdo vyhraje, jestli duch nebo hmota, je dilema člověka, který ho bude celý svůj život řešit, respektive udržovat v rovnováze. No, furt bude, je to pochod po laní, furt bude takhle jako dělat jako hmota, duch, to je duše, to je člověk. Můžu technickou, máme 2 hodinky, Já bych ukončila video a nechala určitě zkusit.